Ne, ty to takhle dělají. Ty také obrátí a strčíš do nich a potom se oslavou. Ty dělají ze sebe mrtvý ryby. Tohle, já nevím, jestli teda tady jsem jdou brousa, nebo jestli se prostě ještě prodají ryby. Tam, jestli to bude stříkat přítel. Ty jsem mohl lidi, vole, že tady hodí a... Kde? Když si to sdělalo vždycky takhle, no. Jak to dělá? Dělal to lidí. To je jedno, ale... Ty vole, jako já, nic jo. Tak ti půjčím vole tu a nic jo. No, mám to ještě vedle. Neštěnec jo. Tak. Mám tě pěkně ve výtrusníku. Máš pivo? Musí se kamerovat, musí se furt kamerovat. Teďka Jan zá tam jdu. Ale jsem tolik kvet, ty vole. To brčko vychodili. Nebo na tu kameru, to brko. Ty vypadají. Jo, tak ten kýbl. To hned vodu, to kýble. Ulej půlku té vody a... Takhle. Jo, lidi si proto přijou bousat ve vodě. Když je to tam, to bylo přesně na konci daný té vody. Ještě tady bousají. Vypadá, počím to tam. Tak co teď myslí manželce? Ale možná si ještě ulejou. Nahoru vychovaná, vole. To mám manželka? Ne. Ty víš, že jste s ním? To je ta paní, jak mi vidí. Jdou